Dobrý den, vítám vás u sledování týdeníku Tišnovské televize. Dnes je 23. června a připravili jsme si pro vás 5 reportáží, ve kterých se podíváme na dění v Tišnově i širším okolí. Jako své budoucí čtenáře přivítali žáky prvních tříd v Tišnovské knihovně v pondělí 20. června. Knihovnice připravili pro 3 skupiny malých návštěvníků krátký dopolední program a předali jim jejich budoucí čtenářské deníčky. O tom, že čtení knih člověka obohacuje už od mala, není pochyb. Své o tom vědí také knihovnice městské knihovny, které letos po 7. pozvali na závěr školního roku malé prvňáčky, aby jim ukázali dětské oddělení. Knihy nejen na léto, tam najdou i nově přihlášení čtenáři knihovny z řad prvňáků. Těch knížek je celá řada, je to vesměs edice první čtení a to první čtení je zastoupeno v celé řadě nakladatelství. Já bych zmínila třeba autory, jako je Martina Drýverová, Ivona Březinová, knížky z nakladatelství a spoustu dalších, ale určitě jich tady máme pěknou hromádku. Na děti čekalo vystoupení pěveckého souboru Cvrčci z Nedvědice, který zahrál a zaspíval pohádku Zlatovláska. Prvňáčci si z knihovny odnesli knihu a obrázkový čtenářský deník. Kvůli špatnému počasí nevítali prvňáčky v zahradě, ale uvnitř městské knihovny Tišnov. Malých čtenářů letos přišlo rekordních 182 a byly to děti ze základní škol v Tišnově a v Předklášteří. Děti na závěr slavnostně slíbili, že budou hodně číst a o prázdninách zvládnou alespoň jednu knihu. Nebudou knihy ničit ani zlobit v knihovně. Už o letních prázdninách knihovnice chystají pro děti další akci. Budou moci soutěžit v poznávání spisovatelů. V Borovníku, nedaleko Žďárce, se v neděli 19. června sjeli milovníci traktorů a dalších velkých strojů. Konal se tam 4. ročník závodu Traktor Show, kde řidiči předváděli v několika disciplínách svoje dovednosti. Hlavní atrakcí byl v Borovníku závod traktorů. Svoje síly poměřila 60 řidičů, převážně z nedalekého okolí. Měli možnost závodit v přetažení jiného stroje svým traktorem, ve slalomové jízdě s vypitím limonády v polovině cesty a v průjezdu jámou s bahnem. Každý účastník si vybíral disciplíny podle svých schopností a také podle typu stroje. Zda mají různé stroje při disciplínách výhody a nevýhody, jsme se zeptali jednoho z organizátorů. Mají, dá se říct, už jenom v tom tahání, podle obsahu toho traktoru, on musí podle toho táhat tu těžší variantu. Takže když je nějaký slabý traktor, může si samozřejmě vybrat tu těžší. Ale když je to udělaný podle koní a podle obsahu válců, že čím silnější traktor, tím větší zátěž. Když je to nějaký slabý, tak táhne samozřejmě ten nejlehčí traktor. Ale jinak potom jako ve slalomu a tady v tom jináčí omezení není. To jediné to omezení je pouze v tahání těch těžkých nákladů. Jinak ne. Na návštěvníky čekala také výstava současných i historických traktorů, kombajnů či aut, se kterými přijeli třeba i ze střední a základní školy Tišnov. Na své si přišli i obdivovatelé akrobatických kousků. Neobvyklý tanec předvedl se svým strojem řidič traktor bagru. Traktor show odstartovala ve 13 hodin odpoledne, ale kvůli dešti, který přišel před 4. hodinou, musela skončit předčasně. Letošní 4. ročník jsme se připravili na víc lidí, na lepší počasí, tak ale v počasí mi nic neudělá. Jediný to počasí je taková kaňka, jinak, že nám odřekl vlastně tu účast, ještě tady měl být Jarek s 30-tunový vyprošťovací vozidlo, že nám to ukázal tady nějaké, jak se to dělá s těma autama, které vlastně už nefungují. A nachystali jsme se na ty lidi, že jsme pořídili víc jídla, víc pití, víc atrakcí pro děti, protože loni tady třeba nebylo tolik těch věcí, co je tady letos, ale s tím se nedá asi tak jako nic dělat. Jediný ta kaňka je to počasí, ale nejsmutnější na tom to, že jsme si vlastně už 2 měsíce si přejeme, aby pršelo, protože tady strašně málo prší. A když to nejmín potřebujete, vidíte, že teďka zapršelo a to jenom to pokazilo a už pršet nebude. Už takže to nějak se, ale nedá se nic dělat, to prostě to tak jako je, takže budeme s tím bojovat dál. Navzdory dešti předvedli ukázku také tišnovští hasiči, kteří i se svým autem zasahovali u záměrně zapáleného balíku slámy a ani deštivé počasí a odchod části návštěvníků jim neubral na nadšení při likvidování požáru.
Základní škola Velká Bíteš zahájila ve středu 15. června výstavu prací dětí se specifickými vzdělávacími potřebami. Výstava nese název Krásné tři v pohodě. Učitelé, děti, rodiče i zástupci města Velká Bíteš se sešli ve výstavním sále Klubu kultury, aby společně zahájili výstavu výtvarných prací dětí z místní speciální školy. Děti vytvořili samostatně i ve skupinkách okolo 60 děl, která jsou rozdělená do třech základních témat. Snažili jsme se tady stvárnit docela těžká témata, jako je například spolupráce, spoluúčast, pohoda sociálního prostředí anebo motivace. Takže tady v této místnosti jsou rozděleny práce do tří základních oblastí a proto jsme si dovolili název Krásné tři, protože si myslím, že opravdu vystihují to, co děti u nás ve škole udělali. Šest největších pláten na výstavě představuje práci celých tříd, kdy se na jejich tvorbě museli děti dohodnout a jejich hlavní myšlenkou je tedy spolupráce. Menší díla jako koláže ukazují, co jednotlivé žáky motivuje, ale porela znázorňují konkrétní zážitky. My už děláme vernisáž asi třetím rokem, ale tato výstava je zvláštní v tom, že hodně jsme dbali na to, aby se snažili děti spolupracovat, aby dokázali jednotné téma zpracovat, domluvit se, rozdělit si práce, aby si snažili vybrat mezi sebou barvy. Snažili jsme se, aby témata je bavila, aby pro ně byla inspirativní a aby si to užili. Vernisáž výtvarných děl oživilo také vystoupení žáků školy, kteří zahráli na netradiční hudební nástroje. Tyto hudební nástroje se na škole používají při arteterapii a muzikoterapii. Vzdělávání u nás probíhá v základní škole praktické, v základní škole speciální, máme i přípravný stupeň základní školy speciální a takovou specifikou je, že se snažíme, aby každé naše dítě dosáhlo individuálního maxima a do vzdělávání zapojujeme prvky arteterapie, muzikoterapie, což asi na této výstavě je určitě poznat. Na samý závěr vernisáže vystoupila právě lektorka muzikoterapie Svatava Drlíčková, která Bítešskou základní školu pravidelně navštěvuje. Nejdříve přednesla příběh Kouzelná bezová větvička, který doplnila o zvuky netradičních píšťalek a poté zapojila všechny přítomné do zpěvu písně Ej, lásko, lásko. Výstavu je možné shlédnout v sále Klubu kultury na Masarykově náměstí ve Velké Bíteši do úterý 28. června. Kinologický klub Tišnov uspořádal v sobotu 18. června třetí neoficiální závod v agility nazvaný Bystrá blecha. Zúčastnilo se jej na 50 závodníků. Prezentace psů začala v 8 hodin ráno a o hodinu později začala závodit první kategorie, tedy štěňata ve věku do 12 měsíců. Po ní následovala kategorie začátečníci rozdělená do třech skupin podle kohoutkové výšky psa, a to na small, medium a large. V poslední kategorii závodili pokročilí pejsci, kteří mají již se závody zkušenosti. Na oficiálních závodech vlastně je to pod záštitou klubu Agility České republiky a tam jsou vypisovány soutěže, které se zapisují do výkonnostních průkazů. A na základě těch soutěží, kterým se říká zkouška, tak ti týmy můžou postupovat v té výkonnostní kategorii. Začíná se od jedniček a můžou skončit ve trojkách. Neoficiální závody jsou v poslední době rozšířené. Především psi, kteří nemají se závoděním zkušenosti, si zde vyzkouší nejenom samotné
samotný běh, ale zvykají si také na atmosféru a na přítomnost mnoha dalších psů. Každý ročník neoficiálních závodů uspořádali organizátoři na nějaké téma. Letos se celý závod nesl v duchu filmu Limonádový Joe. Samozřejmě byl vypsaný dress code, což tady je teda omezeně, ale musí mít poznávací znamení, což teda znamená ta kaková skrna velikosti mexického dolaru, což teda máme my všichni. A kdo neměl, tak jsme domalovali. Zhruba v 10:30 vyhlásili organizátoři přestávku, během níž přijel Limonádový Joe. Na jeho koni se pak mohli zájemci svést. Psi, kteří zrovna nezávodili, se chodili osvěžit do řeky, jiní trénovali se svými páníčky nebo odpočívali. Kinologický klub Tišnov pořádá převážně závody ve sportovní kinologii. První oficiální závody v agility se budou konat 9. července. V posledním zápase letošní fotbalové sezóny nastoupil tým mužů z amatérského fotbalového klubu Tišnov proti družstvu Šlapanic. I když zápas nevyšel domácím hráčům podle představ, měli důvod k oslavám. Postoupili totiž do krajského přeboru. Závěrečné kolo letošní sezóny odehráli tišnovští fotbalisté v sobotu 18. června na domácím hřišti proti 10. Šlapanicím. V prvním poločase si oba týmy vypracovali několik solidních šancí, žádný gól však nepadl. A tak se do šaten odcházelo za nerozhodného stavu 0-0. První branku vsítili v 75. minutě domácí, kvůli offsidu však nebyla uznána. Snažení Šlapanic o 4 minuty později však gólem skončilo. Tečovanou ránu z přímého volného kopu domácí brankář ještě vyrazil. Na dorážku Michala Hanzla už byl ovšem krátký. Své jednobrankové vedení navýšili hosté v 90. minutě, když Radek Vlach bez problémů proměnil nařízenou penaltu. V posledních sekundách duelu se za mohutného povzbuzování domácích fanoušků prosadili i Tišnované. Jakub Krejčíř vstřelil branku z přímého volného kopu a skorigoval tak skóre na konečných 1-2. V podstatě už všichni viděli, že se bude slavit, jo, už myšlenkama byli někde jinde. Nebyla tam taková ta koncentrace vlastně v té ofenzivní činnosti. Jo. To, že oni nám dali branku, tak to byla otázka, že jo, nějakého breaku. Při té snaze naší, že jsme chtěli dát gól, kdyby jsme se spokojili s remizou, tak si myslím, že bychom ten gól nedostali. Po skončení zápasu následovaly zasloužené oslavy postupu do krajského přeboru. V letošní sezóně nazbírali tišnovští fotbalisté 63 bodů a s přehledem tak opanovali první A třídu. Vždyť druhá Slatina zaostala za vítězem soutěže o 14 bodů. A jaké jsou vlastně ambice týmu pro následující sezónu? Já bych byl na zemi, já si myslím, že bychom se první rok měli tam trošku nějak zabydlet a pak se uvidí, jako hra, jít od zápasu a ono se pak uvidí, že jo. Když bude navíc, bude navíc, když nebude, já si myslím, že důležité je se v té soutěži zabydlet. Z postupu do vyšší soutěže se ale neradovali jen muži z A týmu. Úspěšné bylo totiž i tišnovské Bčko, které se probojovalo do třetí třídy. Kluci ze starší přípravky pak vyhráli okresní přebor Jihomoravského kraje. Všem našim fotbalistům gratulujeme a přejeme hodně štěstí do následující sezóny. Úspěch tišnovských fotbalistů uzavírá dnešní týdeník. Já se budu těšit zase brzy na viděnou.